Že mistře... Toto je můj syn. On je... je posedlý zlým duchem. Přivedl jsem ho k tvým učedníkům, ale neuzdravili ho. Podej mi to dítě. Prosím, pane, jestli můžeš, tak ho uzdrav. Musíš věřit. Všechno je možné pro ty, kdo věří. Já nevím, jestli mohu, pane. Už tolikrát jsem tak pevně věřil. Chci věřit. O, pane, pomoz mi. Prosím. Pomoz mi uvěřit. Zlý ďábelský duchu, nařizuji ti, vyjdi z chlapce a nikdy už do něj nevcházej. Děkuji ti, mistře. Děkuji. Pojďme za matkou. Dnes vím, jsem svobodný, strach ten náhle zmizel, už znám náruč tvou. Svobodný nyní jsem, věřím.